Ahoj všichni, tak vítám vás u dalšího vlogu z této série přípravy na závody. A musím říct, že dnešní díl nebude úplně tak veselý, jak jsem si představoval, že bude, protože dneska jsem měl jet do Prahy, do Hradce a vlastně měl jsem tam jít na trénink s Alešem Pulpánem, odkaz vám hodím určitě do popisku, protože to je strašný frajer, vyhrál právě závody v ICN, je to mistr světa a dneska jsme za ním měli jet právě s Matým na kontrolu, zatrénovat si, že by nám dal nějaký jakoby zpětnou vazbu k tomu, jestli se forma posouvá dobrým směrem nebo ne. Jenomže dneska ráno jsem se probudil a prostě bylo mi úplně na umření, celou noc jsem blbě spal, probouzal jsem se, dokonce mě začalo bolet v krku a fakt jako celý to tělo je oslabený a prostě mi řeklo, hele, ne, musíš si odpočinout. A dříve bych si řekl, že na to kašlu a šel bych cvičit, jenomže vzhledem k tomu, že už se tomuhle životnímu stylu věnuju nějakou další dobu, tak jsem si uvědomil, že ta nejzákladnější, nejdůležitější věc je naučit se poslouchat své vlastní tělo. Takže jsem ho opravdu poslechl, oblíkl jsem se hezky teple, dám si větší dávky vitamínu D, vitamínu C a teď místo tréninku tak vlastně jdu zařadit procházku hezky na sluníčku. A určitě vám dám ještě zpětnou vazbu během dneška, jak se vlastně posouvám. No a jak jsem říkal, je důležitý prostě poslouchat to svoje tělo a žádným způsobem ho se nesnažit prostě přepalovat nad jeho limity. A to si myslím, že spoustu lidí neumí, ať už právě, že to se moc podceňují, nebo že se právě moc třeba přeceňují. No, jak jsem říkal, teď už jsem na cestě na procházku se svojí přítelkyní a opravdu to své tělo chci nechat odpočinout a nějak ho nepřepalovat, abych dál mohl pokračovat zítra v té přípravě na ty závody a nijak mi to neomyslelo. Samozřejmě může se stát, že třeba onemocním úplně a že prostě se na ty závody nedostanu. I to je prostě možnost, s tím do toho prostě člověk musí jít, že to třeba nevyjde, prostě mají to takhle všichni sportovci, že jim může přijít jakýkoliv zranění, jakákoliv nemoc, cokoliv a ta příprava se prostě překazí. Ale kdyby do toho člověk prostě šel s tím, že to prostě nevyjde už předem, tak se na to nikdy nedostane a to je prostě špatný přístup. No, dej si. Ne. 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 Ne.